Od soboty 1. prosince je v Hlineckém městském muzeu a galerii k vidění nová výstava. Tentokrát zde nejsou vidět lidové betlémy, ale expozice i tak zapadne do předvánoční atmosféry, neboť představuje hračky našich tatínků. Městské muzeum a galerie pojednalo tentokrát tradiční předvánoční výstavu poněkud netradičně. Oproti vůni perníku a dřeva při každoročních výstavách sbírky betlémů, tentokrát dýchne na příchozí spíše nádech klukovské nostalgie. Plastová, kovová, ale i dřevěná auta a jiná vozidla či dopravní prostředky na jedné straně a modely železnic na straně protější, to je hlavní vstupní místnost nové expozice o hračkách. I v dalších místnostech Hlinecké galerie pokračují ukázky modelů nejen autíček ze sbírky Miloslava Zavřela. Sbírka vláčků v první části výstavy zase pochází od Zdeňka Jeníčka. O sobotách, nedělích, vánočních svátcích a vybraných dnech přivítá návštěvníky vždy jeden z vystavujících autorů s komentovanou prohlídkou k výstavě spojenou s pouštěním vláčků po kolejišti. To je něco pro dědečky, tatínky a kluky. Vzácné sběratelské kousky jsou na výstavě z pochopitelných důvodů převážně umístěny v uzavřených vitrínách. Proto je v jedné z místností umístěn velký hrací koutek, kde si přijdou na své holčičky i kluci pro provodu rodičů. Výstava s názvem Hračky našich tatínků je otevřena do 6. ledna, denně kromě pondělí od 9 do 12 a od 13 do 16 hodin. V sobotu, neděli a ve svátky pak od 13 do 17 hodin.